Hezké odpoledne. Vítejte u čtvrté části našeho takového seriálu Quantity Frameworku Core. Dobrá zpráva, že díl už je to předposlední, pravděpodobně. Takže pokud jste čekali, že to bude mít dílo jako tady jde čas, tak, nebo jako ulice, tak to se nesplní. Ještě nás bude čekat díl jeden. To je první řada. A seasonován, no, to můžeme pokračovat příští rok, pravda. Tak, co nás dneska čeká? Dneska se podíváme na migrace, jak se ovládají, jak fungují, jenom tak jako lehce, nepojem to u nějakých jako brutálních hloubky, ukážeme si nějaký principy, jak to funguje. A pak bychom se podívali na rozšíření, kterým je máme k Entity Frameworku Core, ale jenom takový ty, tomu jádru, k Entity Frameworku Core, k DB kontextu a podobný. Nebudeme řešit unit of worky a podobný, ty si necháme na příště. A podívám se ještě dneska ve zkratce, bez nějakých jakoby spouštění, ladění kódu, ale podíváme se na možnosti sídování dat, to, který jsem naprogramoval pro Entity Framework Core 6, který jsme potom portovali do Entity Framework Core, tak vám ho ukážu, funguje jednak jedný tomu projekt, na projektu Entity Framework 6 a to vám ukážu na úvěrový platformě. Na metodikách online. Pojďme na to, pojďme se podívat na migrace, co jsem si dneska připravil. Tak, mám tady nějaký. A my jsme si tady na těch minulých dílech povídali o tom, jak se dotazovat do databáze, jak definovat databázy, jak manipulovat s daty v databázi, ale vůbec jsme se nebavili o tom, jak ta databáze vznikne. V zásadě jsou s Entity Frameworkem Core dva přístupy. Buď si tu databázi modelujeme ručně a generujeme si k ní odpovídající kód, prostě reverse engineering, což bude nějakým smysluplným způsobem podporováno asi až v dalších verzích Entity Frameworku, jestli se nepletu, ale jako tím, že se touhle cestou nevydáváme, tak jsem to nějak nestudoval. A nebo naopak jako přístup, že zdrojem pravdy není databáze, ale zdrojem pravdy je kód, a vlastně tu databázi si necháme vygenerovat. Neříkám, kdy, jestli v developer timeu, v runtimeu, ukážeme si vlastně obě dvě možnosti. Takže my si povíme dneska, ukážeme si, jakým způsobem udržovat schéma databáze na základě modelu. Zdrojem pravdy pro nás bude model a jeho konfigurace. Na jakým pískovišti se budeme vlastně pohybovat? Jaký je to naše dnešní hřiště? A podobný, jako jsme měli v minulých týdnech, nic velkého. V zásadě nám bude stačit tady nějaká tabulka blogu a postu, který spolu souvisí, že blog má posty, nemají žádný zajímavý vlastnosti, IDčko ne, prostě žádná velká věda, klasická kodová aplikace, kde máme nějaký stringy, integery a primární klíče taky integerem. To je, co se týče modelu. Už jsem to tady oproti předchozím demům rozdělil na různé projekty. Předtím jsem měl vždycky v jednom demu všechno. Model, konfiguraci, DB kontext i to, co jsem pouštěl. Tady už z nějakých důvodů, aby jsme viděli, jak to pak funguje v reálných aplikacích, jsem rozdělil do samostatných projektů. Tak já jsem si připravil osnovu a nechal jsem si tamhle natiskat. Myslím, že můžu poprosit. Další, co máme k dispozici, tak je úplně obyčejný DB kontext, který v sobě má pouze zaregistrování entit, se kterými budeme pracovat. A to je všechno. Prostě chceme, aby jsme měli tady ty čtyři, ve skutečnosti pět entit, protože tam ještě tam máme jednu membership, která je vlastně dostupná tím, že login account na ní to šáhne, myslím, nejsem si teď jistý. Jo, má kolekci membershipů, tak se dostane taky do modelu. A jo, a taky tady máme uvedenou v konfiguraci. Tak, a ta konfigurace neříká nic jiného, než že to je MQM tabulka a do jaký konkrétní tabulky databázový ji směřujeme nebo ukládáme, mapujeme. Aby tohle to už samo o sobě fungovalo a mohli jsme napsat a používat, tak aby jsme vlastně ty migrace mohli zapsat. Jo, jsem trošku předběh. Tady bum. Jo.
teď se pokusím, a ono to neprojde, to je připravený, vytvořit teda migraci. Pokusím se vyrobit na základě tohohle z toho modelu kód, který tu databázi vyrobí. Tak, jsou dva způsoby, já ukážu postupně oba. Já používám zatím ten obstarožní v package manage konzoli, protože je takový jako dostupnější mě, ale jako kdo chce, ať si to dělá jakkoliv, nebo respektive klidně jako kterýmkoliv z těch dvou způsobů. Jeden je teda v tenhle stej package manager konzoli a druhý je vlastně z command line s využitím toho .NET příkazu, .NET fmigrations. Já použiju tedy admigration a bude to nějaká výchozí, initial, a ono mi to nepůjde. První, co si začne stěžovat, tak to jsem zrovna nečekal, že si to začne stěžovat na tohle. To bylo to druhý až. Default project to není vůbec entity. Přesně tak. A to si myslím, že teď z nějakého důvodu taky neprojde a já začnu bádat. Ještě asi musí být označený startup. Protože máš to jo, ale to by mi řekl, že nemůžu udělat jiný kontext nebo něco, ale tam jsem se chtěl právě dostat. To už řekne normální chybu. Jo, já už vím, co se přihodilo. Já jsem restartoval Visual Studio. Protože, no, já jsem odebral jeden z Nuget balíčků a ono mi to všechno fungovalo, protože zůstal pravděpodobně v paměti. A je to tenhle, že jo? Tak to tam zase dáme, ono nám to za sebe fungovat. Troubleshooting v praxi. Se vším souhlasím. Tak jak jsme, nebo jak je Entity Framework navržený, tak vlastně k vytvoření toho modelu nepotřebujeme vlastně vůbec nic. To jsou poko objekty s Entity Frameworkem, nemají nic společný. A konfigurace, když chceme jenom určit, že tam je nějaký složený primární klíč, tak to už je nějaký relační mapování a k tomu už potřebujeme Nuget balíček, tady ten Microsoft Entity Framework Correlation. Ještě tam nepotřebujeme vůbec řešit nic s SQLkem, ale to budeme potřebovat za chviličku. Tak teď už nám to půjde. Aspoň teda pevně doufám. Tak. Já to schválně udělám. Takže teď by mi to mělo. Už tenhle ten příklad se najde. Měl by mi říct chybu H, dobrý, ale ten projekt, do kterého chceš tu migraci udělat, což je ten entity, co jsem tady vybral, tak je v .NET standardu a já potřebuji nějaký runtime, jako já potřebuji prostě udělat instance. Tak to má být buď .NET framework nebo .NET core. No, ne, že to musel být ten projekt, ale já prostě musím tady mu nějaký říct, který má použít jako startup. A v tom projektu není naprosto vůbec nic, jo. V tom projektu jako je no code, to je jenom tak na ukázku, zakomentováno, nic jiného tam není. Ale potřebuji nějaký runtime vůči, kterýmu se to pustí. To je taková otravná konstanta, kterou používám pořád. Tak, pořád to nejde, což je pořád připravený. Teď už je to připravený. Takže mi to říká, super, máme tady obyčejný DB kontext, tak jak je, ale já ho nemůžu použít. V tom DB kontextu jsou dva konstruktory, jeden bezparametrický a jeden s parametrem DB context options, který nechávají až uživatele toho DB kontextu, aby si řekl, jakou databázi chce použít. Jestli chce použít in-memory, třeba pro testy, nebo SQL, prostě pro běžící aplikaci a dovolí to prostě specifikovat zaběhu, třeba po našem Windows Installer nebo někde jinde. A mohl bych tady klidně do jednoho z těch konstruktorů, tady toho bezparametrického uvést, že kdo to použije s bezparametrickým, tak prostě by default třeba jde vůči SQL a podobně. Nebo bych tam měl mít někde skrytý soubory. Jo.
nebo existuje interface e-design time DB context factory. A ten design time tool, tedy ty migrace, si ten DB context vyrobí pomocí tohohle z toho interfejsu, pokud ho najdou, tedy assembly. Takže já jsem ho tady implementoval. Implementoval jsem tedy, že vyrábí ten demo kontext a vrací instanci toho demo kontextu, takže nakonfiguruji, že mají použít SQL server s nějakým tady konkrétním connection stringem. Nečtu ho z konfigurace, to jsem tady nechtěl komplikovat. Prostě jsem ho tady zahardkodoval. Tak. A teď už by mi ta migrace měla projít a měla by se udělat za předpokladu, že tam není kompilační chyba. Tady ten add migration provede kompilaci a spuštění těch migrací. Máme. Co se přihodilo, co se udělalo. Tak, tady v entity by mi měla přibýt složka migrations, což jde taky změnit, jako kam se to bude vytvářet, která popisuje tu migraci. Prostě co se má dít. Jo? Takže tady je, že migration builder má vyrobit tabulku a je popsaná, co má mít. Není tady žádný SQL příkaz, create table a podobně. Protože když to budu pouštět ještě na Oracle, tak to může vypadat jinak, než když to budu pouštět MySQL a jinak když to budu pouštět našem oblíbeným Microsoftem SQL Server. Ale tohle je statement, který vyrobí tu tabulku. V runtimeu se na základě tohohle vyrobí a spustí statement, který tu tabulku založí. Tak, teď vás nechám se trochu zpracovat, kdo to vidíte prvně, případně se ptejte. To je nějaká změna? Ne, není to žádná jakoby změna, jenom popisuje, jak to funguje. Tak, a když bych chtěl tu databázi, teď vlastně jsme jenom vyrobili skript, jo? Do žádné databáze jsme ve skutečnosti nešahli, přestože tam musíme ten SQL provider a prostě musí tam být, nebo nějaký jiný provider. Kdybych chtěl tu migraci spustit, tak udělám update database a musím tam nechat ten startup project. To bude prostě konstanta, co tam budeme mít pořád. Tak a teď jediný, co se bojím, že už jsem tam databázi stejného jména měl a že mi to udělá neplechu, jakože jo, tak pojďme. To se omlouvám, to jsem podcenil v přípravě. Ne, to chci SQLko. Teď nevím, z kterého počítače se mi pouští. Management. Tak si ukážeme i ten skript. Co to udělá SQL? Ne, mám tam localhost. Tak, druhý pokus spustit ten kód. Já se na chvilku přichytnu, tady se budu pohybovat. Pouštím znova update database. A, už to proběhlo. Initial se spustila. Šup. A data, měl bych tady mít teda nově vytvořenou databázi, která v sobě má ty tabulky, blog, login account, ten membership mapovaný, postro a navíc tabulku Entity Framework Migration History. A tohle je tabulka, pomocí který se Entity Framework eviduje, který migrace už pustil, aby věděl, který má ještě v případě potřeby pustit. A jenom teď ukážu, že v ní se bude nacházet jeden záznam, o tom, že se pustila ta naše initial na ta báze. To se tím initial je rok, měsíc, den a nějak čas. Tak, kdybych chtěl získat ten skript, který tu databázi vyrobí, ale nespustí ten skript, jako se nám pustil, tak můžu dát ne update database, ale script migration. A teď
teď se vlastně vzala ta migrace, tam initial a to, co se předtím pustilo, tak tady je vidět, že se, jak to vznikne. Takže na začátku je skript pro vyrobení tabulky migration history a následují ty naše aplikační tabulky, blog, login, account a podobně. Dobrý, tak máme vytvoření. Typický scénář je ale, že tu databázi chceme udržovat a měnit, tak si to tady zkusíme. Zkusíme si třeba k blogu přidat nějakou vlastnost. Tak já tady zkusím přidat třeba vlastnost URL. A to je celý. A řeknu, že chci vyrobit migraci, která mi k tomu dá aktuální stavu, přibyla mi tam ta URL, vyrobí migraci. Takže zase použiju migration, třeba blok, pomlčka URL. Vždycky je nejobtížnější pojmenovat tu, jak pojmenovat tu migraci. A vyrobil se nám tedy skript, to, nebo kód, který má dvě metody, stejně jako předtím tam byly dvě metody, ale v tom objemu to nebylo vidět, proto tady mám něco malého, který v jednom případě přidává sloupec, tohle ho ruší. Metoda up nám slouží k tomu, co chceme, jako k další verzi, k povyšování databáze, ale čistě teoreticky bych mohl chtít i z nějakého důvodu tu databázi vrátit do předchozího stavu, a na to se používá metoda down. A tady je ukázka teda, že se nám ten sloupeček nějakým způsobem teda, že tady je předpis pro to, aby se předal sloupeček. Což si zase můžeme vyzkoušet. Package manager konzoli, že zase pustím ten update database s tím startup projectem. A v databázi budu mít najednou v té tabulce blok, už je tam sloupeček URL, který tam před chvilkou nebyl. To jsou jednoduchý scénáře, které fungují. Na přidávání sloupečků, odebírání sloupečků, naprostá pohoda. Můžu chtít ale komplikovanější scénáře a pak mi nezbývá, než prostě pustit ručně, řeknu, co myslím tím ručně, vyrobit SQL script a ten v průběhu té migrace spustit. Já nevím, plácnu. Někdo si vymyslí, že tam máme sloupečky jméno a příjmení a z nějakého nepochopitelného důvodu je chce spojit do celé jméno. Nebo naopak, roztrhnout. A tak co to znamená? To znamená nějaký sloupečky vyrobit, nějaký zrušit a hlavně zmigrovat ty data. A na to nám nezbývá, než prostě vzít to do teplej třeba, a prostě napsat tam nějaký, jak by to vypadalo. Nejspíš by tam přibyl jeden sloupeček, druhý sloupeček, jiný se zrušil. My si prostě řekneme, že po tom přidání těch sloupečků chceme třeba pustit nějaký update statement, který nám ty data zmigruje, nebo i složitější scénáře. Můžeme prostě do té databáze šahat a doplňovat. Já jsem si tohle teda teď nepřipravil na žádný demo, ale připravil jsem si něco zákeřnějšího. Chtěl bych ukázat, že i možnosti toho migrování mají svůj dosah. Takže z jednoho projektu, který tady třeba i se Zbyškem řešíme, jsem si vzal takovou inspiraci, co ukázat. Tak já jsem si vymyslel, že si vyrobím sekvenci, která se bude jmenovat sekverole. A protože potřebuju do databáze z nějakého důvodu a vložit nebo vyměnit, nebo ještě to vezmu z jiné strany, než se v tom zamotám. Standardně ta role, tabulka role, má primární klíč typu integer, ale má identity. Prostě každým dalším insertem se zvýší to vložení IDčko o jedničku. Tohle mě zabraňuje, abych do té tabulky vložil záznam s nějakým konkrétním IDčkem. A pokud to chci vyřešit, tak tam nemůžu mít identitu. Buď to musím vypnout na ten čas odkládání, anebo úplně. Když budu chtít vypnout úplně, tedy nepoužít, a budu chtít řešit ty autoinkrementy, tak k tomu můžu použít sekvenci. Obě, který mi prostě pokaždý dá hodnotu o increment větší, o jedničku, o co se nastane.
a nadefinuju tady ten zádek s kurzorem teďka, že v té tabulce role IDčko má defaultní hodnotu ne z té identity, ale z té sekvence. Next value from název té sekvence. Šup a mám to, takže udělám migraci a můžu vkládat i záporní seba IDčka do té tabulky. Tak si to pojďme zkoušet. Takže přidám migraci, která se bude jmenovat, co to nazvu, to sekvence. Šup a mám ji. Jo, mám tady hotovou teda migraci, která vyrábí sekvenci, pojmenovou sekv role, nedal jsem tam žádný zajímavý parametry, tak se tady taky nepoužili. A mění se sloupeček, typu int, jmenuje se ID role a jeho nové vlastnosti jsou tady popsané, kde má default value a hotovo. Super. Ten to dá do databáze. Jo. A ihle, neprojde to. Řekne mi to, že abych tohle mohl udělat, tak musím dropnout a rekreditovat tabulku. No, on to dole červený, to, co jsem označil, tak to je trošku výhodnější. No a když se o to budete trochu zajímat o takovouhle situaci víc a budete pátrat o tom, o co jde, tak najdete jeden asi ze tří jednu ze tří issue, kde to je zapsaný, nebo ne, možná jich je ještě víc, ale na GitHubu s Entity Frameworkem, to jestli to přečtete a najdete, že vás pak, že to je to přesně to, o co jde, blablabla, bla, bla, je tady strašně dlouho textu. Odkážu vás na číslo 329, to jsou migrace, které vyžadují, tady je rebuild, to je open a musíte si počkat, musíme si všichni počkat, než tohle bude implementováno. Jo, prostě chci ukázat, že ne všechno v těch migracích aktuálně jde, ale třeba to půjde v budoucnu. No co s tím, no? Nic, no, prostě je potřeba napsat ten skript, je to ta složitá situace. Nebo je to a není to open source, poprosím na tebe, když to tam. Ale není to vůbec nic jako, je to open source, jestli se nepletu. Nezbývá, než prostě vyrobit skript, který to udělá. A to není, nebude na takové tabulce, která na sobě bude mít vazby asi nic jednoduchého, odrobnout různý cizí klíče, rekreditovat tabulku a podobně. A na to můžu dát takový tip, jak takovýhle věci dělat, který jsem si teda nepřipravil, napadlo mě až, jakoby, že vám to ukážu tady v průběhu povídání. A jde udělat, já si to otevřu třeba tabulku do designu a něco tam cvičně ukážu, třeba se jmenuji sloupeček na URL X. Teď to svýho času to šlo i... Jde tady udělat, že když něco někde namodeluju, tak tady mám k dispozici vygenerovat change script, který mi udělá ten script, který se pustí v případě uložení tady v tom management studiu. Takže tady může být jeden z návodů, jak to SQL script získat pohodlně na takhle složitou situaci, než ho skutečně jako psát, protože tady je to ještě jednoduchý, ale mohlo by to být opravdu hodně složitý takovýhle skript napsat. Zrovna ten konkrétní, co jsme si vymysleli, v případě vazby se spoustou tabulek bude dlouhej. No. A když se taky ještě mi stane, že prostě se udělal migraci v okamžiku, kdy jsem nechtěl, že mi tam ještě něco chybí, budu tam chtít něco přidávat, nebo naopak udělal jsem to moc brzo, protože jsem tam ještě tu změnu nedal a ta migrace je prázdná, mám prázdný metody up and down, což jinak není nic proti ničemu. Můžu si tam doplnit, co chci, třeba migraci dát, to může být taky implementovaný. Tak asi poslední takový zajímavý příklad, co vám tady dneska ukážu, je revert migration. Tady se dívíte, že jsme tady poslední, kde máme sekvenci. Tak se to píše jinak. Tak to není revert migration, je tam jiný slovo. Prostě je nějaký příkaz, který mi teďka vypadl z hlavy a myslel jsem si, že to je revert, není to remove.
Někde nevíš, to tam budeš mít, když jsi zakládal tu migraci. Když jsi dal add migration, tak pod tím byl návod. Je to možný, je to možný. To je teď jedno. Prostě, že to tu poslední migraci odebere. Je to remove migration. Remove, není to rever. Remove. A ten ti automaticky odebere tu poslední migraci. To chci přesně ukázat. No. Takže je pryč. Oproti Entity Frameworku 6 je tam zmáknutá jedna věc, a to je týmový vývoj. Entity Framework 6 trpěl na to, že když jsem udělal jednu migraci já a jednu třeba zbyšel ve stejný čas a pak jsme to oba dva v nějakým pozadí komitli, tak to nefungovalo dobře z toho důvodu, že ta tabulka migration history nebyla takhle krátká, jak jsme si ukázali, že tam je verze a jméno té migrace. Ale byl tam ještě sloupeček, který popisoval celý ten model. To je skutečně zazipovaný model té databáze. A když já jsem tam komitl tu mojí změnu, tak ta obsahovala binárku prostě toho mýho modelu. A když to udělal Zbyšek, tak tam byl ten jeho model. Ale nebylo tam to společný nikde. Takže když takovýhlemu konfliktu té práce došlo, tak se dělala prázdná migrace, která měla prázdné metody up and down. Tím se to vyřešilo, protože spolu s tím tam byl zazipovaný ten stav toho modelu, který prostě vyřešil ten konflikt, že prostě to pak neznalo změny jednoho nebo druhého, protože to vzniklo vedle sebe, ne za sebou. Tohle k tomuhle v Entity Frameworku Core nedochází, je to vyřešený a pomáhám k tomu, a nechci tady zabrousit do nějakých detailů, tenhle ten demo context model snapshot, který vlastně popisuje v tom, k tomu aktuálnímu stavu ten model tak, jak vypadá, jak by aktuálně byla popsaná ta databáze. Ale nejsou to příkazy, je to popsaný model. Tady právě vlastně rozdíl v tom, že tady, když se dává remove migrace, tak ono to mění ten snapshot. Mám takový pocit. Měl bys v principu. Ne, F6 se tam mohl smazat jenom ty poslední migrace, jo, a pak se je vyrobit znovu. Ale stejně jsme zaznamenali právě s Tomem, a i mně se to už stalo, že ten konflikt tam občas jako vznikne, ale nedokážu popsat ten scénář. Myslím si, že je to scénář, kdy tam máš i víc jako odlišných databáz. Protože při tvorbě té migrace on se kouká na snapshot, když se kouká do databáze. A vždycky to tak bylo, vždycky se díval do těch modelů. Vytváření těch migrací nikdy nekouká do databáze a nikdy neporovnává schémata databáze, ale porovnává jenom in-memory modely. Nevím, že nám se to stalo. Stalo se nám to, udělali jsme update modelu na jakože nad stejnou entitou, myslím, že ta změna proběhla. A pak to začalo hlásit konflikty. Může se stát konflikt, že třeba oba dva přejmenujete stejný sloupeček, ale každý jiná. Nebo oba dva, nebo něco takového. Taková brutální změna to nebyla, že bychom si šáhli na stejnou property. Ale jinak. Už taky nejsem schopen popsat ten scénář, můžu se pak podívat do komitu, abych si vzpomněl. Nicméně tady, když ono to vytváří tu migraci, tak se dívá právě že na ten snapshot a dívá se na rozdíl model versus snapshot a na bázi toho vyrobí tu migraci, pokud to chápu správně, ne? No, já to tak chápu, ano. A teďka dejme tomu, a každý máme stáhlý lokální repozitář a děláme migraci, takže vlastně jo. Původní snapshot je původně stejný. Jo, uděláme si každý vlastní změnu a on na bázi toho vyrobí migraci a upraví ten snapshot, ale když pak jeden nebo druhý si stáhne ten druhý commit, tak najednou to přestane sedět, protože snapshot se zupdateuje. Měl by se zmeržovat. No, snapshot se zmeržuje. Snapshot se zmeržuje. Máš tam svoji migraci, kolegovou migraci, ale snapshot nemá, se ti přepíš, jo. Snapshot se zmeržuje, ale... A právě měl by to být to místo, kdy když dojde ke konfliktu, tak tam ho najdeš a zjistíš, že tam je konflikt, a když je konflikt v něj, který musíš nějak řešit, nebo se řeší automaticky, tak by se měl teda jako vyřešit i v těch migracích pravděpodobně. A myslím, že tam ještě byl problém právě s tou dodatečnou databází, že vlastně vytvořit ty migrace, ale měli jsme jako v jiném pořadí tu chvíli, jako, ano, já jsem vytvořil svou, stál jsem tvou, která tam byla před tou. A ty jsi to měl nějak jakoby naopak, že jsi pak nějak dotáhnul k tomu.
něco podobného. No. A tím, že máme každý jednu databázi, tak to tam prostě odpovědí. Co by kdyby teď jakoby nevyřešil, ale jakoby je to rozhodně asi stokrát lepší, než to bylo. To souhlas. Je tam pár problémů, které se eliminovaly a z principu tam vždycky zůstanou problémy, které tam budou. Proto jsem zvolil tu nejtriviálnější ukázku, oba dva šanete na to samý, se jmenujete to samý, každý jinak, tak to vždycky bude konfliktem. Jako. A prostě nějakým problémem, který bude potřeba řešit. Spíš bych se dala pozor na to, aby to jelo všechno ideálně proti jedné databázi. Já si myslím, že ten problém tam vzniká, když jsou ale ta databáze z principu není vůbec podstatná, protože ta migrace se s ní nepracuje, to je in memory. A jestli ten model pak vyrobím do databáze 1 nebo do databáze 2, je úplně jedno. Takže tady bych si troufal trochu polemizovat. Aspoň na té teoretické rovině. No, právě to vždycky dělá, vyrábím migraci proti tomu snapshotu. Vždycky porovnává model a snapshot. Migrace, ale pak tu migraci musí aplikovat. Aplikace migrace se podívá do migration tabulky a kouká se, jaký tam jsou migrace a kouká se, jaký má migrace na lokál. Jo, to je pravda. To tam, jakoby v jednom případě na té databázi dělá sekvenčně po pořadí, ale v druhé databázi. Máš pravdu, tohle byl můj problém, protože byla aplikovaná tvá migrace před tou mojí, ale ve skutečnosti z mého pohledu byla tam moje migrace před tou tvojí. Ale já jsem udělal commit až po tobě. No, tak najednou v tu chvíli ta moje databáze nebyla schopná tohle rozchodit. To je přesně ona. Takže já vlastně jenom naznačuju, že je lepší mít asi jako jednu databázi k týmu. V souvislosti s tím, pokud někdo třeba dělá branche a měl by nějakou branche další databázi, tak tam může tady ten problém pracovat. Narazíš ve chvíli, ale kdy jeden si dělá u sebe lokálně, no, ale udělá ti změnu na databázi a ty musíš čekat, než to tam komitne, než vlastně dodělá tu svoji implementaci a ty mezi tím stojíš, protože ty zase potřebuješ implementovat tu svoji migraci, která zase navazuje na ten tvůj úkol. Takže to taky úplně není řešení. Já si dovolím pokračovat, tak nás trošku utnu. Chci ukázat ten druhý způsob, který používají zejména lidi, kteří přijdou do dotnetového světa. Nově nepoužívají ty package manager konzole, nebo lidi, kteří vyvíjí někde jinde než na Windowsech a podobně. Takže můžou z command line pustit, a jestli jsem se to tady dobře vymyslel, a jestli jsem ve správné složce, jakože asi nejsem, tak můžou pustit z command line .NET FO Migrations. Chceme přidat migraci, která teď bude prázdná, jmenuje se Sample. A je taky potřeba uvést ten startup project, takže také z command line bych tohle měl pustit a mělo by se něco stát. Tak asi o složku vejš, jak jsem se pokládal. Jo, ale pak, jestli jsem o složku vejš, tak musím uvést ještě project entity vlastně. To je pár nadějně. Tak jsme tam už udělali něco, že to nejde zbuildovat teďka aktuálně. Jo, dojde k buildu. Ono možná mimo jim může dojít, protože tohle se mi taky děje a je to třeba proto, že tam není uvedená celá cesta toho projektu. Někdy chce prostě uvést entity lomeno entity.csupro a pak to prostě najednou začne fungovat. Nebudu teď s tím laborovat, abych to, jo, tak jenom takhle je ukázka. A ještě někdy pořadí záleží, to jsem vůbec nepochopil, a už se mi stalo snad jenom, že pořadí jsem prohodil těch přepínačů. Mám tady teda migraci, která, jo, tam je teďka zmeržovaný znova zpátky, ta sekvence, co jsme měli, zmeržovaná, vygenerovaná, ta sekvence, co jsme měli, takže tak. Tak já to zase odeberu, ať nám to tady teď nepřekáží a vrhnu se do té poslední ukázky, kterou mám připravenou. Tak, je pryč. Doufám. A vrátím to zpátky bez toho. Tak, a pak jsem si teoreticky někde ještě připravil jednu ukázku. Jo. Jenom to vložím do projektu, hned o tom budu povídat. Tak. Připravil jsem si ještě jednu ukázku, že migrace má a není nutný zakládat a udržovat jenom schéma,
ale od Entity Frameworku tuším 2.1, o té nejposlednější verze, a tak je možný udržovat v databázi i data. Má to své vlastnosti s jednou ohromnou výhodou, a sice, že dokáže vypnout identity na tabulkách, které mají zapnutý, čímž můžeme do databáze vložit i záporné hodnoty. Takže tohle z toho na té tabulce role, která má identity, skutečně vloží ty minusové záznamy. Tak já tady teď s tím budu trošku laborovat a dělat ty migrace. Doufám, že se nám to podaří, že to máme ve dobrým stavu, jak jsme si to chvilku rozbili. Data 1. Takže máme tady příkaz k vložení dat, ale je tady zase jenom popis těch dat, jako jak mají být, a neřeší se ten SQL statement. A pokud to pustím vůči databázi, tak na to tady budu mít někde ten update database, doufám, v historii, tak by mě to mělo skutečně vložit. A skutečně tam jakoby vypnutí set identity insert off, potom zase zapnutý a vloží to do té tabulky rolí. Šup, jsou tam. Co se, tohle je jako jednorázová akce. Tohle je jednorázová akce. Můžeme řešit, co se stane, když se něco změní. Když tady odeberu pětku a přidám čtyřku a pojmenuji jenom prostě reader a třeba dvojku smažu, jo, ještě taky. To mění záměrně v té migraci. A děkuju za upozornění, to neměním záměrně v té migraci. Takže zpět. Díky za upozornění, ušetřil jsme tady ladění, takže dvojku smažu. A trojku přepíšu tady na třeba reader a to stačí. Nebudu to zase komplikovat. A package management konzole. Takže jako jsme před chvilkou měli příkaz k vložení dat, tak je tady příkaz k smazání dat s identifikátorem -2. A aktualizaci sloupečku read name na reader na té -3. Pro mě teda trošku stěžení jakoby to mazání, že tam je. Jako je to dobře, no. Ten popis prostě říká, jaký data chceme, aby v té databázi byly, a když tam zmizí, tak je tady ten delete statement na základě tohohle vygenerovaný. Já třeba z toho scénáře použití mám trochu obavu, aby to v týmu zafungovalo správně a očekávaně. A jako je to poměrně jako hezky udělané funkční. Má to svý omezení. Musíme vkládat i primární klíče těch záznamů, jestli se nepletu, a nemůžeme vkládat žádný navigation property použít. Všechno musíme mít nastavené na úrovni těch foreign keys. To znamená, že když auto má barvu a my sídujeme tady to auto, tak mu musíme uvést to barva ID, konkrétní číslo, nikoli barva na nějakou instanci. Taková limitace toho, co to umí. No, v zásadě tady to použití asi opravdu pro tabulky, které předpokládáme, jsou 100% zpravovaný přes ten kód. No. Není to moc jako navržený asi pro nějaký, protože si tam něco dám, jedný kutinu, co tam přidám další sebe. Horko, těžko se s tím bude dělat nějaký jakoby dlouhodobější udržování, přidat sloupeček, taky vyaktualizovat, ale jako půjde to, jo. Otázka je, jestli pak jako člověk to bude schopen zkontrolovat v těch migracích, že to dělá, že to vyrobilo předpis pro to, co očekáváme. Tak, zeptám se, dotazy k migracím, jinak skočíme na to, na nějaké naše rozšíření, a pak se ještě k migracím a sídování dat vrátíme. Možná vnikl ten snapshot, jak je ten řešený? A když si to vezmeš tak, tak je to popis vlastně toho aktuálního schématu databáze. Jako jo, a teďka vlastně změnilo se to, že ubyl ten sloupec migration history.
tabulce. Ano. Tak ten se přesunul teda do kódu, jo? Je to tak, nebo... Ten step tam vůbec není, jo? Prostě ta binárka je zahozená, není potřeba. Jediné, co potřebujeme vědět, co aplikovaného máme, a na základě toho spočítáme, co potřebujeme aplikovat. To, co se jakoby spuštění těch migrací týče, stačí. Abych vyrobil migraci, tak potřebuju ten aktuální stav, ten mám, ten DB context a jeho model builder, model, a potřebuju ten předchozí stav, a to je ten snapshot. Vůči tomu rozdílu se udělá ta migrace. Díky za připomenutí, abych nezapomněl, jak já tady ukazuju dneska jenom, jak jakoby vyrobit ty migrace a spustit je tady v development timeu z těch nástrojů. A samozřejmě to jde i v runtimeu, takže pokud bych tohle z toho odkomentoval, tak vlastně takovýmhle kódem jednozátkovým je na tom kontextu zavolám .database, .migrate, .migrate, tak dojde tady k migraci v runtimeu, což v těch aplikacích obvykle máme. No tam ještě k tomu napadá jedna věc, jak jsem vlastně na začátku říkal, tam vlastně není důvod, proč by to mělo chtít přesát na databázi, když si vytváříš první migraci, že jo? Ale on to ten connection string chce. No chce ho, connection string chce ten provider, že jo? Ten nechce ten migrace. A ten provider chce relační, který ho pak bude používat na ten update database. Ale to chce při těch migracích, jestli se to nějak jako nepám. To nedává vůbec žádný jako smysl. Beru to tak, že to je prostě jeden způsob, jak vyrábějí, je fakt, že by to nemuseli kontrolovat, jo, v tom okamžiku toho admigration. Je tam jako napadlo jediný třeba kompatibilita těch různých jakoby verzích, ale ta migrace, kterou to vyrobí, by měla být nezávislá. Přesně tak, to co vyrobí ten tooling, ten scaffolding té migrace, to by mělo být nezávislý na databázi. A až v runtimeu, podle toho, jestli použiju Microsoft Entity Framework SQL Server, nebo prostě něco, Entity Framework, MySQL, nebo tak, tak se z toho to přeloží do toho databázového dotazu. To je pak otázka teda, jako vyřešit s tím Cosmos DB, jestli jsi to neskoušel, protože tam mám takový pocit, že budou potřebovat nějaké další informace v těch migracích mít právě kvůli tady těm relačním databázi. No, jsem na to sám zvědavej, jak to udělat jako polymorfní navíc databází, jestli můžu použít slovo polymorfní v tomhle významu. Jestli vůbec bude jakoby použitelný existující model, aby se dal použít proti nerelační databázi, no víš, jakože ty nový věřím, že jo, ale... Jako to, co tam, jako dokud do toho nezasáhnem a nenapíšem tam nějaký ten SQL statement, jako třeba to z toho management studia, tak by to furt mělo zůstat, mělo zůstat jako izomorfní nebo polymorfní, vlastně jako nezávislí na té konkrétní databázi u těch relačních. A pak mě ještě zaujíme, ty si říkáš, že vlastně používáš ty, vlastně ty commandlety, které jsou tady ty package manager konzoly dostupné, že to pro ten PowerShell. To je zvyk asi, no. Tak, ne. Jako mně to přijde, že to je malinkový psaní, který je dostupnější, ale určitě bych to nepovažoval za nějak preferovanější variantu. Jako jak jsme viděli, musí tam být ten NuGet balíček s těma toolama, což teda v tom command line nemusí. Ale tak jako tak v tom startup projektu, to jsem tady nezmínil, musí být nainstalován tenhle ten NuGet balíček, ve kterým reálně je ten kód, který ty migrace provádí. Provádí ta command line ani ten PowerShell, ty se berou z tohohle NuGet balíčku. Ten tam teda být v tom startup projektu musí. Což je fakt jako nesmyslný, že to máme v startup projektu. V tomhle případě je toho exáče. Proto třeba já jako ten startup project velmi často používám projekt test. Projekt s unit testama. Protože ty, co mají entry point unit testy, konzolovky, weby, mají ten .NET core, nikoliv .NET standard, nebo full framework. Musí mít ten konkrétní runtime definovaný. Já jsem právě začal používat ten .NET, protože svýho času přišel tady ten, už mi nepřišel tak prakticky, protože vyžadoval ten startup projekt. Já ti řeknu, se na něm dobrý. Jo. No. Je na něm dobrý jenom ten tooling, jenom to, že když udělám třeba ten create script na tu migraci, tak se mi tady otevře a mám ho hnedka dostupný, je integrovaný s IDE. Když přidám migraci, tak se mi tady otevře, nehledám, kde, co, jaký soubor si byl a podobně. Ale to je fakt jako těžká kosmetika. Jo.
A kdybych si nastavil tu konzoli jako startup project a ten default project nastavil na Entity, tak stejně to bude ten přepínač. Ne, když nastavím tu konzoli na startup project, tak to bude fungovat v tomto případě. To je dobré, díky za poznámku, to jsem nedomyslel a zase to vychází ze zvyku a železní košile, protože tím, že používám jako ten startup project test, tak jako startup project mám nějaký web, nebo web API obvykle a nepřepínám to. Jo. Díky za upřesnění, to je dobrá poznámka. To se trošku zkrátí. Posluchače. Jo, pak je to asi příjemnější, no. To je pravda. To se omlouvám všem zpětně do záznamu, že určitě, jako když si nastavím tu konzoli jako startup project, tak by to mělo jít bez toho. Což jak mě Mirek přivedl na myšlenku, tak běžně tak nastavený nemám. Takže zkusím admigraty on empty. Asi jsme tam nic neudělali. Jo, díky za upřesnění. Pokud mi to umožní, tak rozhodně. Pokud mi nevadí ten design knihovna, pak v té konzolovce a podobně. Tak jo. Tak, pak jsem si na vás připravil. Co jsme vlastně my, kde si chceme ušetřit práci, jaký rozšíření jsme udělali. Ukážu vám to i v kódu. My jsme teda si udělali vlastní DB kontext, který dědí z toho Microsoftího. A hned už jenom tím se mi stane jedna věc nekompilovatelnou, nebudu to tady řešit, byť je to jenom přejmenování metody. A to je o tom, že tady ta metoda je najednou sealed a to vám ukážu. A nechceme zapisovat ručně všechny tyhle ty registrace entit, případně owned typu a podobně. A nechceme řešit tyhle ty konfigurace takhle zápisem. Tak tady mám připravený region, kde vám chci ukázat, že tohle všechno řešíme v projektech těmihle dvěma řádky. Kde vlastně jenom máme metody, které registrují model a konfigurace a uvede se z jaký assembly. Model, assembly prostě s modelem a konfigurace jsou obvykle projektu, assembly, kde je ten DB kontext. Tady ve složce configuration. Mějte si pozor, kdybyste to implementovali stejně, jako to mám tady, na takový detaily, jakože tady mám třeba v modelu už jenom třídu assembly info, tak aby se ta třída assembly info sama nestala persistentní, protože je v tom projektu. Takže já ji tady mám statickou, případně můžu atributovat, aby se nemapovala. Tak jak jsme se dopovídali v prvním díle. To jsou takový triky, na který člověk narazí při prvním setkání. A co jsme tedy... dejte mi chviličku. Já jsem tady doufal, že to mám otevřený. Nevím, jestli se mi zavřel okna, nebo co se přihodilo. Jsem si to tady hezky připravil, aby jsme byli rovnou tam, kde chci. Nevím, který okno jsem zapřel, nebudu se v tom nic babrat. Pojďme na to. Takže teď v našem DB kontextu, co v něm děláme z těch zajímavých změn. Jak jsem povídal, dědí z toho systémového nebo Microsoftového DB kontextu a doplňuje nějaký interface i DB kontext pro účely testování zejména frameworku, ne, úplně, není to úplně zamýšlený, že bychom to potřebovali v aplikačním kódu mokovat DB kontext přes interface, ale jde to, když to někde budeme potřebovat, což je super. A my se soustředíme v podstatě tady na metodu, postupně na dvě, na tu metodu od model creating, kterou jsme udělali sealed a předepsali jsme do ní nějaké chování. Jednak registrujeme nějakou systémovou tabulku pro seedování dat, pak zavoláme abstraktní metodu, možná není abstraktní, možná je to template factory, teď z hlavy nevím, ve který jsou ty změny, které jsme před chvilkou měli v tom aplikačním kódu, v té on metal creating, tak místo toho je tady v tom customize model creating.
a pak aplikujeme nějaký konvence. Jenomže Entity Framework konvence nemá. Entity Framework Core konvence nemá. No, má i nemá. Oni tam jsou schovaný v nějakým namespaceu internál. Dostat na ty instance těch konvencí se dá i používat interfejsy, ale nikdo neříká, že to takhle bude fungovat dlouho a nedá se smysluplně přidat nějaká vlastní konvence, prostě zaregistrovat, že se má použít. Když už ji jako napíšeme s nějakým interfejsem nějakou třídu, tak jak ji použít. No i to jde, vyžaduje to teda trošku reflexe, šahnout si na nějaký privátní fieldy, a pak najdeme to, co potřebujeme, ale to asi není věc, kterou bychom chtěli řešit v našem frameworku. Takže jsme místo toho si udělali v uvozovkách vlastní konvence a já pevně doufám, že se jich jednou zbavíme. To říkám teda na úvod. Že to není něco, na co bych byl pyšnej, jak je to mnohem lepší, než to Microsoftí řešení. Ale je to prostě něco, co jsme použili jako dočasný řešení, než to půjde udělat líp. A máme prostě konvence, které se zeptáme, jaký se mají aplikovat a aplikujeme. Co to jsou pro nás ty konvence? Konvence je něco, co implementuje interface key model convention. To nemá nic jiného, než že se má spustit, dá se tomu model builder a něco to udělá. Ukážem se. A k čemu je třeba teda používáme? Čím začnu? Třeba úplně hezká ukázka je data type attribute. Když někdo použije data type attribute s hodnotou DateType, to je takový ten atribut, co se píše před property, která je typu datetime, že to má být ale jenom datum, databáze. To je tady ukázka. Když někdo před tuhle property napíše atribut data type attribute, dá mu hodnotu date, tak my nastavíme, že ten datový typ má být date. A tady nad tím je prostě ta metoda apply, která zjistí, který všechny ty property ten atribut mají, a když ho mají, tak ho nastaví. A když je tam něco jiného než datum, tak to vypíše. Nebo nevypíše, vyhodí exception. No, taková ukázka, jak ty konvence fungují. Jejich ohromná nevýhoda je, že přebíjí všechno. Jsou prostě poslední, co se nad tím modelem aplikuje. A tak prostě pokud ty konfiguraci, jste si něco nakonfigurovali, tak tohle z toho to přebije. Prostě pokud ty konfiguraci třeba uvedete column time, že je daytime offset, tak tady se to prostě přebije. Tak to prostě je. Dá se s tím manovat, že když bych potřeboval potlačit tu konvenci, tak buď nepoužiju ten data type attribut v tomhle případě, ten berme furt jenom jako ukázku, anebo máme i nějaký mechanismus, že můžeme na třídě nebo na vlastnosti nějakým způsobem, protože mě chci řešit, potlačit tuhle tu konkrétní konvenci. Tohle dejte ten zrovna ale výchozí nastavení, ne? Ne, výchozí je daytime 2. Ale když tam, ale když použiju já atribut datetype a řeknu date, tak to je výchozí nastavení, takže... Přiznám si, že teď z hlavy nevím. Tohle má výhodu v tom, že tam jakoby odkysuješ jakoby nějaký nesmysl, když tam někdo třeba udělá překlad. A ty původní konvence teda jsou jenom přepsaný, nejsou jakoby vypnutý. Ano, ty se nedají vypnout, ty tam prostě jsou a jako na ně není šahnuto, to jsou jakoby internál. Aha. A ty jsi ještě říkal, že jakoby předpokládáš, že by to mohli nějak měnit. To bylo docela... No musí to minimálně zveřejnit, že jo? Nenechají to v internál interfejse. Jakože kdyby měnili konvence, že by to jako bylo, by to tím automaticky mohli měnit ten model a to chování těch aplikací, to by bylo docela breaking changes, kdyby tam... Jo, a nevím, jestli to budou řešit teda, tak myslel jsem to spíš jakoby strukturou kódu, že to budou přesouvat, zveřejňovat, než že by, ale jako nějaký non-breaking change konfigurace se určitě vymyslet dají. Tak, a ten konkrétní konvence byla čistě na ukázku a máme standardně zapnutý, jestli se nepletu, 3, cascade delete to restrict convention, takže kaskádový delete na kaskádový delete na cizích klíčích vypínáme a nastavíme na
stavujeme tam restrict, takže aby když někdo smaže účetního, aby se nám nesmazaly všechny jeho vystavené faktury nebo něco v tomhle duchu. A máme tam zapnutou many-to-many entity key discovery, protože je otravný na těch tabulkách, co mají, co jsou many-to-many, na každý definovat ten složený klíč, to jsme si napsali konvenci, která ho hledá a nastavuje. Takže pak stačí se to namapovat přes attribute table, nebo jak se jmenuje. A to by mělo na konfiguraci many-to-many entity stačit. Pod pokličkou, kdybyste někde psali vlastní konvenci a chtěli vědět, jaký, na jaký entity typy ji aplikovat, použijte tuhle metodu, get application entity types, protože ta schová systémovou entitu jednu, kterou tam máme, která souvisí s tím seedováním, podtržítko data seed, version, nebo, na kterou by se ta konvence, kterou vy napíšete, taky aplikovala. To většinou není žádoucí. Změníte chování. Máme implementovanou ještě jednu konvenci, která však není zapnutá ve výchozím chování, a to je, že všechny stringy jsou povinný. Že jsou not null, musí tam být aspoň jako string empty, což se vychází třeba z našeho předchozího business layeru, kdo by takovýhleho chování chtěl vycílit, takovýhle podoby databáze, tak může tohle použít. Myslím, že to je pak použitý business layeru. Ale nejsem si teď zhlavě jistý. A pak připravuju kešování, tak to si necháme na kešování. Na někdy jindy. Máme tam ještě implementovaný jakýsi model validátor, který je určen pro použití v unit testech a jeho cílem je pouze zkontrolovat konvence toho modelu, který jsme si vymysleli a můžeme i určitý konvence vypínat z těch testů. Takže třeba testujeme, že primární klíč se vždycky jmenuje ID, samozřejmě ne na many-to-many tabulkách. Že cizí klíč vždycky končí na ID, je to Dčko je malý. Já se vycházím z toho, že dřív jsme byli psát velký, to bude používat, tak aby se zbavil tady toho zvyku a měl nad sebou kontrolu, jak to udělá. Ale tomu jsou i nápomocní to, jak to funguje vevnitř ve frameworku, že když bychom to pojmenovali velký, s velkým Dčkem, tak to nebude. Nepropojí se navigační property a fajnky. A několik dalších takovýchhle věcí. Nedávno, vlastně minulý týden, my v tom kluci našli chybu, že třeba jsme v těch validátorech zapomněli řešit situaci na ty own types, na dva řádky opraveno, publikováno. Poslední, co mě napadá, zmínit ještě k tomu double kontextu, co měníme, takže v savech řešíme nějaký exception handling, když dojde k nějaký výjimce, když dojde k výjimce v save changes, tak je odchycená a je líp se skládat nějaká errorová zpráva, která je pro nás líp čitelná, než to, co tam je. Jestli se nepletu z hlavy, tak standardně tam něco jako hele, došlo k chybě, přečti si inner exception. Tak my to z toho nějak vyzobeme a poskládáme do stringu a zachytáváme teda double update exception a vyhazujeme novou double update exception, do kterou tu původní dáme jako inner exception, ale dáme jí hezčí text. Tak to jenom, kdybyste zase třeba se divili někdy, proč u nás ty zprávy jsou čitelně, jinde ne. Pokud teda se shodneme na tom, že tohle čitelný je, to ještě je věc jiná, tak proto. Tak, toť jsem chtěl takhle v rychlosti ukázat naše změny v tom DB kontextu. A zeptám se, jestli jsem vás už vyčerpal, anebo jestli se ještě troufneme na to seedování dat. A tam budeme jenom v kódu, nebudeme si ukazovat žádné ukázky v databázi, jak se někde něco aktualizuje, jenom si ukážeme to, co máme. Tak ještě dotaz. Ještě bych měl jednu dotaz. No samozřejmě, povídej. V kontextu, jestli je tam nějak myšleno třeba na identity, který bych tam chtěl použít. Protože teďka to chápu tak, že se vlastně o ten kontext nějak ani v té aplikaci moc nezajímám, a kdybych chtěl použít identity, co bych chtěl? Co myslíš, kdybych chtěl použít identity? Aspenator identity a použít. Nemám tušení. Můžeš je to double kontext jako jakýkoliv jiný. Jo, tam je podpora, protože ty vlastně
když používáš Entity Framework, Core nebo Entity Framework, tak tam podědíš ne DB kontext, ale podědíš Identity DB kontext. A ten Identity DB kontext ti vlastně zpřístupní to, že ti vyrobí nějakou složitější infrastrukturu tabule, který slouží pro Aspenet Core Identity, ale je tam prostě podpora. Což je jenom jeden ze dvou scénářů, jak se to dá použít, jestli se nepletu. Ne? Můžeš se napojit i na jiný DB kontext. Jako můžeš mít dva? Ne, naopak, můžeš mít jeden. Co povídáš ty, no. Tak jsou dva, že jo? Tak je aplikační a ten na identity. Ne, ty vlastně podědíš jenom ten identity DB kontext. Když si teďka půjdu vyrobit svůj kontext, jo, takhle. Tak si podědím identity DB kontext a jenom mu řeknu, že tam mám třeba svoji identitu typu user, no my custom user. A ten dědí nějaký identity user. Takže já vlastně vycházím z těch klasických tabulek, co mám vlastně v té mojí aplikaci, ale používám tam to jádro té identity. Tak jestli tímhle, já nevím, jestli se to tady třeba vůbec na něčem použilo, na nějakém projektu. Nepoužili jsme to touto způsobem, použili jsme jakoby ASP.NET Identity, ale bez té persistentní části na projektu, který tady do chvilku. To jsme řešili na CRP. A jako identity, to si může každý vymyslet, že jo, že chce po mně, abych dědil z nějakého DB kontextu, no. To si může pak jiná komponenta vymyslet něco jiného a když mi předepisuje jakoby dědičnost, tak to jako není dobrý, no. Když chce implementovat nějaký interface a dá mi jaký, tak to asi dá implementovat, no. Se na mě nezlobí a to asi neklapne. No, to ne, to spíš jenom, že prostě jsou velký proudy, když to děláš na DB kontextem tím běžným, anebo ten identity DB kontext je prostě specifické pro tu ASP.NET Core Identity, že to prostě umíme jenom dalších věcí na tím. Ale použiješ ho jako aplikační, chápu to dobře. Jo, zároveň to použiješ jako aplikační. Na to jsem ještě nenarazil, ale nevím, tam typu... Tam jediná že to právě může jakoby zintegrovat, že tam prostě nemáš tabulku. Můžeš použít jako tabulku rolí, co tam třeba máme my nějakou, ale použiješ tam nějaké další vlastnosti z toho identity. Identity DB context. No, takže on jenom chce implementovat, nebo je to dědičnost? Ty z něj vlastně podědíš, on, já myslím si, že on dědí ten klasický, když má nějaký DB context. A ty podědíš tady ten identity DB context. Jo, a ten samotný dědí z identity DB kontextu, jo, a říká mu nějaký generika, jo, no. Jaký jsou ty konkrétní typy. No. A kdybych hledal tenhle stand, tak to už bych chtěl asi moc. Je to on? Je to on? Je to ještě to nepočtím, viď? Jo, tak, aha, už to chápu. Tak ten je tenhle stand, tenhle a ten dědí z toho DB kontextu, tak... Chce po mně něco tenhle, hele. Dědí z DB kontextu, definuje nějaký generika a jenom tady jsou ty constrainy, no. Není tady nějaký jako interface, to je trošku nešťastný, no. No, ale je to právě jako udělaný takhle kvůli konfigurace, že ty vlastně se můžeš rozhodnout, jestli ho použiješ v tom nejzákladnějším... Chápu, jakou entitu, jakou... Můžeš si podědit ty user claims, user loginy a můžeš jim měnit třeba ten primární klíč, než nechceš ten jejich stringový, tak třeba... Když to vám nějak zajímalo, protože pak je na tím jako postaveno plno věcí, třeba autentizace proti Facebooku a takovým hodiny, to tam všechno to nějak jako už elementně vyřešili. Nenacházeli jsme na to, řešili jsme autentizaci vůči OpenID Connectu a nepotřebovali jsme identity vůbec, jako, nebo takhle, to jsem se přeřekl, nepotřebovali jsme DB kontext vůbec. Tak, nebudu vás tady už dlouho trápit, poslední, co bych vám ukázal, je na aplikaci kód, který ve skutečnosti běží na Entity Frameworku 6, ale kdyby ho pustil na kolohou, tak bude fungovat úplně stejně. Když jsme se tady zmínili dneska o sídování dat v databázi pomocí Entity Frameworku Core, tak my jsme pro 6 napsali vlastní řešení, se kterým jste se možná setkali, možná ne. Funguje tak, že když chci prostě implementovat sídování dat, tak si prostě předepíšu ty entity, jak mají vypadat a zavolám nad nimi metodu. Takže tady mám třeba ukázku nějakých tříd measure unit, kterým se nastaví nějaké vlastnosti a celá magie je schovaná v téhle metodě.
Takže pro nějaká konkrétní data, která budeme párovat podle vlastnosti ID, se data do databáze nasílí. A tohle z té databázy jak vytváří, tak aktualizuje. Kdyby se stalo, že v management studiu nebo v aplikaci některých z těch sloupečků name, slovy jedna a tak dále, změníme jeho hodnotu, tak se vyaktualizuje. Tak. Můžeme takhle seedovat i třeba aplikační nastavení, jako nejdeme zahájit databáze, jako používáme, takže se vyrobíme nějaký výchozí nastavení té aplikace, nasídujeme ho, takže pro tady ten jeden záznam, pro setting, do databáze ho budeme párovat podle IDčka, nasídujeme, ale nebude se nikdy aktualizovat, bude se jenom sídovat. Umíme několik dalších triků, který neumí to sídování v Entity Frameworku Core, takže třeba řešit naše lokalizace. To tady zrovna na to demo nemám, jestli se nepletu. Takže pokud bych si vyrobil plácnu a nějaký stav, typ něčeho, ten má kolekci localizations, tak můžu i ty lokalizace nasídovat. Tím jako na jednom místě nesíduju zvlášť ty stavy a zvlášť ty lokalizace těch stavů. Zrovna tohle nemám. Můžu mít závislosti mezi tím sídováním. Můžu chtít říct, že abych mohl nasídovat nějakou... teď jsem to měl tady připravený ukázku. Teď si myslím, že to je v tomhle souboru. Tak to v tomhle souboru. Jo. Můžu chtít říct, že abych mohl nasídovat tyhle data, tak předtím musí být jiný. Abych mohl nasídovat lokalizace, musím mít nasídované jazyky. Takže můžeme říct, co chceme, aby se sídovalo před náma. A co ještě můžeme říct, tak zajímavého. A můžeme chtít třeba exkludovat z aktualizace jenom některé sloupečky. Příklad zase tady třeba Jirka, co je, tak jejich zákazník si mění resursy databázy, tak jim asi jdou výchozí hodnoty, ale už jim nikdy nezmění. Kdyby je změnil zákazník a tím je nevrátíme zpátky do původní podoby. Má to ještě jednu poměrně zajímavou vlastnost třeba oproti tomu seedování dat v Entity Frameworku, a sice, že to celý jako zapadá do struktury aplikace a podporuje to dependency injection. Takže třeba v tomhle případě je tady ukázka, že si i do té třídy toho seedu necháme nějakou službu nainjektovat a pak ji použijeme. Takže si třeba tady díváme, jestli už někdy ty satisfaction rate levely byly nasídované, jestli tam je aspoň jeden záznam, a když jo, tak už neděláme nic. Je to prostě normální programový kód, který se vykonává. Seedy, aby fungovaly, nebo tak, jak je používáme, jak jsou připravený, tak se označí tím, že dědí prostě z té třídy, tím se dostanou zase nějaké dependency injection a zároveň je k dispozici ta metoda seed a for a je tam ještě nějaký profil, takže my tady v aplikaci pak můžeme mít několik různých profilů, které se seedují pro různé scénáře. Takže tady třeba core se nasazuje, spouští a seeduje s každým startem aplikace u nás, u klienta, ale třeba ten development, tam jsou testovací data pro ladění a lokální náš vývoj. A jsou třeba dělaný, zapadají do té architektury, to je právě to kouzlo. A že to dědí z toho data seedu, ale nevyužívá vůbec tu metodu seed a namísto toho si tady injectne nějakou službu pro import dat z Excelu a importuje tam data z Excelu. Tak jenom zase, že je to taková platforma, která dává nějaký výchozí chování s těmi seedy, ale zároveň jako je to architektura taková, že si tam můžeme použít jakýkoliv závislosti nás napadnou. Chtěl jsem ukázat
ještě jednu věc. Jo, ještě vám musím říct, jak to funguje, že jo, když vám ukážu poslední věc. Tak než si začnu tou poslední věcí, kterou jsem si tady někde připravil a opět schoval. Pak už vás nebudu díl trápit. A vlastně spuštění těch migrací, pardon, spuštění toho sídování je taky služba, který řekne nějaký, pardon, jsem označil zádek o jedna níž, než jsem chtěl. A řekneme si o nějaký data seed runner, někdo, kdo spustí ty data seedy a řekne mu, jaký profil má spustit. Pod pokličkou ten z Windsora u nás vytáhne ty registrované data seedy, podívá se, jestli jsou pro ten konkrétní profil, vezme jeden po druhým, zjistí, jaký má závislosti, když ty závislosti už byly spuštěny, tak je spouští, napustí ty závislosti, pustí ten seed a jde dokola. A každý z těch seedů, když dostane data, který má nasídovat, tak ví, podle čeho je má párovat. Takže vezme si ty záznamy, který má, najde v databázi, jestli existují, když ne, tak zakládá nový, když existují, tak skopíruje hodnoty všech vlastností z toho předpisu, z těch instancí, co se vyrábí v kódu, do těch persistentních entit a zavolá commit. Každý jedno volání té metody seed dělá commit transakcí. Nechci zabíhat do nějakých velkých detailů, vidím, že je pozdní odpoledne, že jsem vyčerpil vás nic než mě. Takže bych se s vámi tímto pro dnešek rozloučil, ale nechávám vám prostor určitě na dotazy. Příště se podíváme na kontroverzní témata, unit of worku, repositories a co jsme jak udělali. Na tom je nejvíc kontroverzní to, že těch způsobů, jak se to dá udělat, je asi 100. My jsme si prostě jeden vybrali. Tak, máte dotazy? Pokud ne, tak děkuji za pozornost.